Krásný den! Vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Joková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám. Zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu, anebo znovu objevením sama sebe, právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým, anebo jej nastílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si pro vás k rozhovoru pozvala úžasnou ženu, kterou já jsem poznala jako skvělou lektorku a autorku transformačních programů pro ženy. A je to Jana Hemerová-Urbanová. Ahoj Janí, já tě tady moc vítám. Chceš ještě něco doplnit k tvému představení? Ahoj Jani. Nechci a moc děkuji za pozvání, je to, je to čest, těším se. <laughs> Já musím říct, že se taky hrozně moc těším a jsem moc ráda, že jsi moje pozvání přijala, protože já tady prozradím i všem ostatním, že vlastně jsem tě oslovila minulý týden, kdy jsem si všimla z tvého sdílení na Facebooku nebo na sociálních sítích, že jsi sama, sama na dovolené. A přitom máš doma malé děti, takže jsem hned zareagovala a jsem moc ráda, že si vlastně hezky začerstva zareagovala i ty a byla si ochotná a vlastně hned připravená přijít díle tvoje nejčerstvější zážitky a pocity. Tak moc děkuju. A to se do toho... To je, to je důležitý téma, maminky a cestování. <laughs> Můžeme se do toho rovnou pustit. A ještě, než se dostaneme vlastně tady k té cestě, která je pro náš rozhovor zásadní, tak se tě chci zeptat, byla to tvoje úplně první solo cesta, nebo si cestovala sama už někdy dřív? Určitě jsem cestovala sama dřív, já jsem vlastně cestovala skoro vždycky sama, nebo případně s někým v páru, ale nikdy jsem nebyla ten typ, který by jezdil s cestovní kanceláří, to možná ještě jako dítě s rodičema, ale jinak mě to absolutně nelákalo nikdy. A já jsem vlastně svoji nejdůležitější, asi takovou první velkou cestu, bych řekla, podnikla, když mi bylo 24, jela jsem sama do Afriky. A to teda byl zážitek, musím říct. Jela jsem, já vždycky nikdy nejedu jen tak jako, že cestovat, jako a poznávat krajiny, ale většinou tam vždycky jedu s nějakým, za, jakoby za, nějakým účelem a tenkrát jsem měla na, na takový taneční, vlastně měsíční stáž, protože jsem se věnovala africkému tanci a chtěla jsem se učit od těch nejlepších. A to mi bylo 24 a to bylo hodně takový jako odvážný, bych řekla. To už bych na to asi teďka neměla. Neměla koule, hrozně už bych se bála. Prostě stáli při mně všichni anděle a všichni svatí a až dobře to dopadlo. <laughs> to věřím, to věřím. A pamatuješ si na ty pocity nějak podrobněji, než si tam odjížděla, že si opravdu měla strach nebo nevěděla, do čeho jdeš? Uh, hele, Janí, strach tam jako byl spíš z toho důvodu, jako jestli tam na mě někdo bude čekat na tom letišti, protože já jsem prostě se domluvala po e-mailu, já jsem nevěděla, že jsem znala toho člověka, toho, mm, vlastně člověka, který to tam organizoval, ale vlastně on mi řekl, budu tam tehdy a tehdy, ale já nevěděla, jestli se to fakt stane. Takže to jsem měla strach, ale říkala jsem si, no nějak to dopadne, jo, prostě nějak to musí dopadnout, jako nestrácela jsem tu víru, ale vlastně bylo tam velký těšení, velký obrovský těšení. Pamatuju si, že jsem seděla na letišti v Paříži a teď už jsem tam viděla takový ty jakoby černochy, že jo, zahalený, černošky zahalených do těch krásných afrických rob a... A říkala jsem si jo, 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 tohle je, to je ono. A, a ten, vždycky ty první pocity, když vylezeš z toho letadla, tak já jsem se nadechla. A nikdy v životě jsem, jako necítila tak nádhernou vůni té Afriky, prostě takový směs něco neopakovatelného a věděla jsem, že jsem tam správně, že, že, že to je dobře. Určitě. Takže mě vždycky ta odvaha, já jsem vždycky byla odvážná a to mě, jakoby, jako překonalo to ten strach, no. Takže Afrika tě okouzdila hned po výstupu z letadla, a vši, jestli to dobře chápu, všechno dobře dopadlo a cestovala si samostatně vlastně bez problému dál. Je to tak. Nebo Jo, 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 potom jsem se připojila ke skupině, se kterou jsme tam byli, ale i tam v rámci té skupiny jsem prostě se sebrala vzala. Za auto eh, nějakého taxíka, tam prostě byla jsem jednou ze sedmi v tom malém autě a jela jsem tam za kamarádkou, kterou jsem poznala a pak jsem se ocitla s vybitým telefonem v noci, eh, prostě v hladním městě Konakry v Gvine, a eh, to bylo, to bylo vtipné, no, protože já jsem vlastně se učila na škole francouzsky, ale absolutně jsem nemluvila. Jo. Ale to, jakoby ta situace tě donutí si vzpomenout, eh, to, to říkají všichni, jo, že prostě ti jo, jo. Prostě tě to, prostě tě to větu, jako, aby se zachránila, jo, takže nakonec prostě to dobře dopadlo, všechno, nic se vlastně nestalo. Krásně jsem dojela domů, chytla jsem si taxíka, ale ty lidi, kteří tam na mě čekali, si hodně jako klepali na čelo a báli se o mě, aby se mi něco nestalo, protože jsem byla sama mladá holka, že jo. prostě uprostřed Černé Afriky, jo, takže, ale dobrý, no. <laughs> ale to je přesně to, k čemu se dostaneme vždycky se všema ženama, že když musíš, tak to prostě dáš, že prostě i když už nevíš, která by je, tak se to vždycky nějak vyřeší. Většinou k dobrému a dopadá to dobře, no. Takže super, to byla tvoje cesta do Afriky. A potom vlastně, když si už v pohodě cestovala sama, tak mi prozrať, v čem byla jiná tahle ta cesta, ze které se zprávě vrátila, protože tam jsem zaznamenala, že opravdu víc věcí bylo jinak. Mm, mm, to je dobrá otázka, Janí, protože tohle bylo hodně jiný. Já jsem uh, jako já, já musím říct o sobě, že já nejsem vyloženě ten člověk, který by každý měsíc někde lítal, cestovala jsem a žiju v zahraničí, takže úplně nemám tu potřebu. Ale vždycky každá moje cesta, nějaká taková delší, byla nějak zásadní pro mě, vždycky mě to nějak změnilo hodně. Jako, došla, našla jsem tam něco, aniž jsem si věděla, že si pro jdu, co pro mě bylo v dalším životě důležité. A tahle cesta vlastně na Korfu e, začala loni na podzim e, nebo respektive někdy v létě, kdy moje oblíbená zpěvačka, řekla bych jako známá Ayla Schaffer, si dávala na, na, na Instagram, že byla na Korfu u moře, prostě že tam hrála, e, zpívala tam s nějakou úžasnou, jakoby s úžasnýma lidma. A to místo mě úplně neskutečně jako přitahovalo, takže já jsem na to pořád myslela a když byl podzim, tak, tak já jsem byla první, která jsem se přihlásila. A chci říct, že to nebylo jenom jako, že jedu k moři, ale byl to prostě celý takový retreat, který se jmenoval Movement Gathering a bylo to hodně o pohybu, o tanci, o hudbě, všechno, co miluju. Ale proč jsem se na to přihlásila, bylo, že já jsem se přistihla jako máma dvou malých dětí po v pěti letech vlastně od prvního těhotenství, že, že jsem se nějak sama sebe ztratila, že prostě už nevím, kdo jsem, že, že už jsem jenom máma a byl to takový, ne, takový nepříjemný podzim. Víš sama, že ten podzim přináší nám ukazuje ty věci, které, jako nefungují a moje velká touha, když jsem se jako natřítila na nějaký moje potřeby nebo tužby, tak jsem tam viděla moře, viděla jsem slunce a věděla jsem, že to je jako velký zdroj, do kterého, kam potřebuju jet. No a měla jsem jasno kam, akorát, že to pro mě bylo velmi náročné v tom, že jsem věděla, že mám doma malinkýho Mikuláše, který mu tehdy, tehdy byl rok a něco a že ho budu muset jakoby opustit. A tak jsem vymýšlela, jak to udělám, jestli pojedu s rodinou. První varianta pro mě byla, pojedu s rodinou. A muž tam bude nějak hlídat a já si to tam jako užiju. Jenže můj muž mi řekl, že tam nepojede jako oper a že si nemyslí, že je to dobrý nápad, že že si to neužiju, jako by nedostanu to, proč tam jedu, protože budu se strachovat, co voní a, a budu tam rychle za ním a chtít potom večer jet a bude mě to vytrhovat jakoby z té skupiny. A, tak mi řekla, jeď sama a prostě nějak to zařídíme. Mám mámy, babičky přijedou, pomůžou nám a fakt si to jako dobře sama. Můj muž ohromně podporující, jo? prostě úžasný. No takže já jsem se přihlásila jako early bird, jedna z prvních prostě a, a dobrý. No. Akorát, že potom to ve mě začalo strašně pracovat. Fakt to byl jako velký, velký proces a, a, já jsem to zrušila, tu cestu. Já jsem je prostě... Tím, ještě je zrušit. <laughs> já jsem to zrušila a řekla jsem si, OK, ne, tak tak, tak to, tak, to, ne, to nedám. Já to prostě nedám. A tenkrát jsem, protože mám nějakou svoji komunitu, tak mě krásně někdo z mojí komunity, když jsem to sdílela ve svém newsletteru, jako za tu, tu moji jakoby nevyrovnanost v tom, nebo tu, tu moji ne, nevyrovnanost, ale ten ty moje strachy, jako by o ty... mm, mm, mm. No, ale furt vlastně. Mm, a mi v tom jako nebylo dobře v tom rozhodnutí, že nepojedu a pomohlo mi hodně um, se nacítit na to a vlastně já pracuji s konstelacemi, takže jsem si ji udělala konstelaci, uh, natřítit se na to, jak mi bude, když to odložím, jo? když odložím tu cestu ještě o rok, když samu sebe odložím vlastně o rok a jak mi bude, když to udělám teď. No a ten rozdíl byl obrovský. Jo? To prostě jako při že samou se odkládám ještě o rok, tak prostě ta energie šla hrozně dolů. Já jsem prostě upadala do takové jakoby deprese, jakoby, že jsem si říkala, jako, a ne, deprese je možná nějaký silný slovo, ale fakt jako mi z toho nebylo dobře, že zůstanu v tom, tak jak to mám. Pořád byl ten podzim, jestli to dobře chápu. No a to už bylo na jaře, tohleto. Jo, to, jo, jako, že to už se posunulo, na, podzim jsem se přihlásila, zima dobrý, pak jsem to zrušila a pak jako přišlo jaro a říkala jsem si, ale já prostě musím, já musím něco udělat a právě jsem si to nějak naciťovala tímhle způsobem a vlastně i v té konstelaci, v systemické konstelaci mi vyšlo, že to není vůbec o dětech. Není to o těch dětech, je to o tom, jestli já si dovolím sama sobě vlastně takový potěšení, takový jakoby uh, tolik dostávat, tolik dát samu sobě. Jo, to byl velký téma, jako velký téma sama sobě dát tolik, že já si dovolím všechno nechat, ušetřit to nejlíp, jak můžu a odjet a jenom sama pro sebe. Jo, to bylo to největší téma, ne ty děti. Protože tam jsem cítila, že ty děti to zvládnou a samozřejmě, že taky zvládly. Jo, takže to mě potom vlastně jakoby namotivovalo se tam znova přihlásit. Už teda to bylo dražší, protože prostě už jsem nebyla Early Bird, ale už jsem byla ten Last Call. A, a, a nakonec jsem tam přihlásila. No a furt jsem měla tři měsíce do toho, než se to stane, takže ještě dál to ve mě pracovalo. No ale potom jsme vlastně začali dělat takové kroky že jsme věděli, že už se to blíží, takže prostě Mikolášek už musí jakoby, se naučit spát bez země večer, uspávat s taťkou. To se povedlo, když jsem to, když jsem to jakoby dovolila, tak se to povedlo, takže jsem věděla, že v tomhle jsem v klidu, že on nebude prostě mě potřebovat. Už mu jsou roka tři čtvrtě, takže vlastně taky už se to jako posunulo. Hmm. No a, a, v tom jsem dostala jako takový klid, že, že jo, že, že, je to správně. A všechno, víš, všechno se dařilo, všechno, všechno zaklaplo prostě. Všechno úplně by krásně zaklapávalo do toho, když jsem věděla, že jsem Dobře se rozhodla, kam chceš, tak hmm. to prostě šlo a naplánovala si tu cestu. Uh, Mně se to moc líbí, jak to povídáš a musím říct, že vlastně s tebou úplně souzním, že jsem kdysi, já jsem si vlastně tím, že jsme si naplánovali ten rozhovor, uvědomila, že jsem to kdysi měla hrozně podobný. S tím rozdílem, že já jsem od mladší dcery tehdy neodlítala na solo dovolenou, ale na solo služební cestu. A, a vlastně se jí tím odstavila od kojení, jo? což jakoby byl hodně velký mezník pro nás. Jenom, no, a tehdy musím říct, já jsem si to vnitřně zpracovávala taky hodně, a že i ta příprava předtím samozřejmě tam taky byla, že, jo? že to nějakým způsobem šlo k tomu, až jsem toho jednoho dne na pár dní odletěla, úplně mimo a prostě ty děti to dají, že jo. Oni když vidí, že tam ta maminka není, tak prostě mají tatínka a nebo někoho, kdo je hlídá a a mají to jenom prostě my jako matky si někdy tohle vlastně ani nepřipustíme dopředu, že jo, než to začneme řešit. Takže tady s tím jakoby, no to cítím já, to, Je, to obrovský, já. je to i ani přesně děkuju, že to říká, že to obrovský téma. Mě hodně pomohlo právě taky jedna moje kamarádka, která vlastně udělala takovouhle cestu před rokem a to mě prostě řekla, wow, ježiš, to je prostě úžasný. Já jsem viděla, jako ona září na těch fotkách a strašně mi to přitahovalo. Jo? A říkala jsem si, jo, to je prostě přesně to, co potřebuju já. A já i tady na tom našem retritu jsem vlastně sdílela tu svoji cestu a všichni. Všichni mi říkali, jak je to, jak je to skvělý, že jsem si to dovolila, jo? jak prostě je to úžasné, což nepotřebuju to potvrzení zvenčí, já to vím, že to, je, že, že to tak bylo, ale přijde mi to, um, možná to nemusí být takováhle velká cesta, jo? možná to nemusí být takovýhle retreat, který je transformační, který tě prostě úplně změní <laughs> nastavení. <Jenom nic. laughs> ale může to být nějaká menší cesta, ale prostě um, jako dovolit si ten čas sama pro sebe, jako, jako žena, jako máma od dětí, protože my pořád jenom dáváme a, a vlastně je hrozně důležitý taky čerpat. Jako vidím ten rozdíl, vidím to, jak jsem teďka na ty děti jako vnímavá, jak, jak vlastně um, jsem se zastavila z toho šíleného koloběhu rodina, práce, domácnost, a jak, jak, jsem tak moc začerpala za těch pár dní, já jsem tam byla ta den, jo? Jako, kdybych tam byla měsíc, tak jsem asi ještě úplně někde jinde, ale to bych zase nedala už jako bez nich měsíc takhle dlouho. Yes. Jo, to, yes. ne, ale, ale, fakt jako obrovský, obrovský rozdíl vidím, obrovský. Jo, jo, je to krásný, to tvoje sdílení a taky cítím, že bychom si to jako ženy, jako matky měli dovolovat častěji. Jenom pořád i to další vnímání, co cítíme, tak vlastně v naší společnosti pořád ještě není ani úplně běžný, že by někam vyrazila žena sama. Na tož matka dětí, na tož matka malých dětí. To... A myslím si, že to všechny vnitřně cítíme a řešíme předtím, než vlastně nějaký takový krok provedeme. No, a... Ale když ho provedeme, tak se dějí krásné věci a vlastně asi obě dvě, a nejenom my dvě cítíme, že to pak má mnohem větší a lepší přínos pro tu rodinu, než pořád prostě být v tom, v tom koloběhu denním a, a zabývat se pořád jenom těmi povinnostmi, tím, co musíme, i když ty nejbližší milujeme, tak to někdy prostě je nutné z toho vypadnout, podívat se na to zvenku. Skvělý, ani. A jak se vlastně, jak, vlastně už si naznačila, že se ti to tam moc líbilo, že jsi to užila, um, Užila si z toho. No, <laughs> úplně plně, že jo. No, nebo no. to můj ne, tam ne. potom ještě nějaké výčitky, nebo prostě už to bylo všechno jenom fajn. No, um, samozřejmě, že to nebylo jako úplně he, všechno sluníčkový, Já jsem tam přijela a vlastně v naší skupině byly dvě úplně stejně staré děti, jako já mám děti. Že, akorát, že to byli chlapečci, jedné lektorky mm. a byla tam s manželem, takže já pokaždý, když jsem mi viděla, tak prostě vždycky mě to hrozně, hrozně drásalo. Jo? Prostě fakt jsem se by to odpojení trvalo několik dní. A pomohla mi jedna žena, která mi říkala větu, víš, ono, když hodně na ty děti myslíš a hodně se jim, se jim po tobě, si po nich stejskáš, tak oni to cítí. Tak se jim bude stejskat taky. Tak dej jim tu důvěru, že to zvládnou. A tohle mi hrozně pomohlo a druhý den jsem zavolala vlastně muži, to znamená, že někdy nějakých pár dní to trvalo a on mi řekl, že jsou všichni v pohodě a že prostě ať si to užiju. A to jsem se vyklidnila a už jsem na něm vlastně skoro nemyslela, jako samozřejmě vždycky, když jsem ty děti viděla, tak jo, ale už to nebylo tak drásavý. Už jsem nebrčela z toho, jo, ale samozřejmě, že jako jsem se neodkrojila od emocí, jo? takže tohle, tohle jako určitě, ale já jsem to vnímala jako dobrý, že to bylo součástí toho, té cesty vlastně být, mít otevřené srdce, dovolit si ty emoce, dovolit si plakat, když jsem smutná nebo jsem stejská, dovolit si se smát, dovolit si to užít a celý to bylo o takovém tom pouštění toho, co nemůžu a, a, a poustavování se víc do toho kdo jsem a proč jsem si tam vlastně přijela. A to se, to se prostě nádherně stalo. A, a jako tam se stalo tolik věcí, že by to bylo na další rozhovor. A já sama to ještě nemám integrovaný, takže nemůžu ještě úplně prostě říct. A, ale nejdůležitější věc ze všeho, já jsem tam opravdu zase znova potkala tu sebe, kterou jsem znala ještě předtím, než jsem se stala mámou. A navíc jsem se tam tak jako ochutnala a Přišel ke mně taková ta životní energie, kterou jsem prostě postrádala. Já jsem ji fakt už jako neměla. Já jsem jenom snažila to všechno udržet, to kolo, ten kolos. Já který... myslím, že ten pocit dobře znají téměř všechny matky. A prostě já jsem si říkala, jo, já miluju, miluju svoje děti, miluju být máma, nikdy bych to nechtěla změnit, ale jako já taky chci žít a to má mnoho vrstev, to není jako že jedna cesta je takováhle, ale jako že fakt cítíš, že žiješ, že nepřežíváš, že, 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 že se neobětuješ, že eh, jako by netrpíš, ale že žiješ, že prostě se, se vším, jo, s těma, není to nikdy, nikdy lehký jenom, jo, není, to, to, to by byla velk, velký omyl to takhle pochopit, jako samozřejmě eh, přicházejí tam i momenty, které jsou náročné, Ale a ještě budou přicházet po této ty tý mojí cestě určitě, ale, ale tohle bylo nejdůležitější. Jako, a to si myslím, že jsem si vzala sebou a teďka vrátím do té rodiny, vysvítím tu rodinu tím, co, co, jsem, co, mě vlastně umožnili, abych si tam mohla načerpat. Takže tohle mi přijde neskutečně důležitý pro všechny mámy, pro všechny ženy, ale mámy zvlášť a malých dětí, Teď to znášení. Jo, jo, říkáš to nádherně. Žít a dát důvěru dětem, případně partnerům. Oni už lecos dokážou nám pomoct, dokážou nám dát ten čas, abychom se mohli načerpat a dál tu rodinu vyživit tím, jak se načerpáme a být jim větším přínosem potom. S tím plně souzním a cítím to taky tak. A ty to navíc opravdu nádherně popisuješ, takže jsem opravdu moc ráda, že si o tom povídáme. A když jsi přijela domů, jaký to bylo? <laughs> Není to tak dlouho, je to v paměti. To, to teda musím říct, že tohle je vždycky, vždycky jako náročný, ty návraty, jo? že um, můj muž naštěstí, my jsme se potkali vlastně na jednom takovém, jakoby, řekněme, retreatu. on sám měl nějaký, já jsem měla nějaký, prostě byli jsme v takové komunitě lidí, kteří takhle jakoby, dělali něco důležitého pro sebe a takže on ví, že je to takzvaný tomu říká pokurzový dojezd jo takovej ten jako že fakt jako by máš tak intenzivní zážitky, že je to všechno takhle vysoko a no. potřebuje sednout a potřebuje čas čas na to abys byla schopná to vůbec komunikovat abys byla schopná to sama jako nějak vnímat, co, jsou, co vlastně všechno se stalo. Takže já jsem teďka v téhle fázi a mám, tím, že jsem to věděla, že to takhle bude, tak jsme si dali ještě ten den volna, ten jeden dovolený. Takže mám takový naštěstí pomalej, opravdu pomalej dojezd i společně už s rodinou, už nikam nespěcháme, Máme volno, prostě máme tady pohodičku a děláme jenom takový drobný výlety, prostě s dětmi fakt drobný, že jsme byli i nějaký nemocný. A tohle je neskutečně důležitý, protože ten náraz, kdybych jako měla hned okamžitě, prostě hnedka v pondělí, jako by být zase stoprocentně máma a vrátit se do těch stejných kolejí, ze kterých jsem vlastně odjížděla, tak to bude bolet jako to, a věřím tomu, že to je potřeba ještě, ještě, víc z toho času. Jo? A můj muž to naštěstí chápe a ví to, že to takhle je. Takže mám obrovský štěstí, obrovský. A když to takhle ty muži vlastně neví, nebo je dobrý to komunikovat, že si tohle to stane, to To může být jenom víkend, jo? ženský víkend, ze kterého přijedeš a teď něco prostě prožíváš. a vlastně nevíš ani co, nebo jak to prostě, než si to zpracuješ a teď to vysvětlíš, že jo, jakoby. Ale jenom prostě komunikovat, že potřebuješ čas, že jakoby nic se neděje, jo, nebo děje se toho spoustu, ale jakoby dobrý, můžeš být v klidu, jenom dej mi prostor, prostě dej mi čas, takže já hodně chodím do přírody, hodně prostě se potřebuju hejbat a, a, prostě nějak tak jako se opečovávám. No, tady v tomhle. No, ale je to teda <laughs> návrat do reality. Rozumím. Janě, mě se s tebou moc dobře povídá. Asi bychom zvládli si povídat ještě hodně dlouho, ale pomalu bychom měli končit, tak já tě asi ještě poprosím. Jestli bys měla nějaký tip nebo dobrou radu právě pro ty ženy, matky, které jako o tom přemýšlejí, že by někam vyrazili, ale pořád jsou spíš ještě v těch vnitřních procesech, že přece ne, že já jsem máma od rodiny a já, já nemůžu od těch dětí odjet. Měla bys něco takového? Už jsme se toho dost dotkli. Jenom. No. Já bych vám chtěla, ženy, který to takhle máte, jako chtěla bych vás podpořit v tom, abyste si opravdu možná jako já nacítili obě dvě varianty nebo několik těch variant, jaký to bude, když pojedete a budete podporovaný. A jaký to bude, když, když zůstanete v tom, jak jste, a vlastně podlehnete tomu tím výčitkám nebo tím, tomu strachu. A já věřím tomu, že um, není nic důležitějšího uh, na tomhle světě, i když jste jako máma, uh, než vy. A když vy budete svítit, když vy budete uh, mít pocit, že jste udělali něco důležitého pro sebe, ať už to bude jakákoliv cesta kamkoliv tak se to vždycky pozitivně odrazí ve vašem životě. I když to třeba na první pohled nevypadá, tak určitě ano. A nikdy toho nebudete litovat. A takže já, já vás maximálně podporuju. A je dobrý mít Takovouhle komunitu, jako má jenička, kde to můžete, ty svoje strachy nebo ty svoje zábrany, probrat a být podpořeny. Protože mně přijde, že není opravdu nic důležitějšího než naše vlastní štěstí a uspokojení naší duše. A ty děcka to zvládnou a budete jim příkladem, že je důležitý myslet na sebe. Budete jim příkladem. A než nechcete být jenom obětí mateřství. Krásný. Janí. Já myslím, že to byla moc pěkná tečka za naším rozhovorem. Já ti hrozně moc ještě jednou děkuji za to, že jsi opravdu přišla, protože i jak jsme slyšeli, tak to pořád ještě nemá všechno zintegrované a vlastně jsem ti vběhla tady do toho procesu návratového zpátky doma. Moc ti děkuji a děkuji i všem vám, co nás sledujete, co nás posloucháte. Jestli nás poslouchá ještě nějaká žena, která ráda cestuje, ráda sama cestuje, nebo by sama cestovat chtěla, ale ještě se k tomu neodhodlala a nejsi u nás v komunitě solocestovatelek, tak budu ráda, když se k nám přidáš. A to jednoduše, když se přidáš do skupiny Facebookové solocestovatelky. A se všema ostatníma už se těším na potkávání, buď to ve skupině, nebo na nějaké další akci. Janitko, moc děkuju, měj se krásně, užívej si doma rodinu a těším se zase někdy. Ahoj, krásný den. Děkuji moc, Janí, ahoj.